ten kokot, vole, mi tam vyjel. To vole. No co? On do mě... To jako... Co tam kurva dělá? To si děláš do mě kurva prdele asi! To si mě děláš prdel! Můžeš mi vidět, co tam kurva dělá? To je kokos! To je kokos! To je kokos! Ty kokote.